Linky 3 a 24 spolu sdílí značnou část svých tras. Od Karlova náměstí až na jejich společnou konečnou v Kobylisích. A na to, kudy jezdí, se podíváme dnes. Ano, jak jste jistě pochopili, v dnešním díle adventního kalendáře vám popíšu některé tratě, po kterých jezdí linky 3 a 24, a to konkrétně mezi Florencem a Kobylisy. Vezmeme to pěkně od jihu na sever. Obec Karlín, založená roku 1817, se díky své poloze přirozeně stala pražským předměstím. A předměstí si samozřejmě žádá kvalitní spojení s městem, takže právě odtud vedla v roce 1875 k Národnímu divadlu vůbec první koněspřežná tramvajová trať v Praze. A na tento významný, skoro až průlomový projekt navázala po 20 letech další významná stavba. A to sice elektrická dráha z Prahy přes Karlín a Libeň do Vysočan. V roce 1896 se otevřel její první úsek od Urksovy k Balabence. No jo, ale potom nastal problém, protože co čert nechtěl, koňka. Koňka, která vedla od své vozovny v Karlíně ku Praze, zabírala v Sokolovské ulici místo pro elektrickou dráhu, která tak musela až do roku 1927, kdy byla koňka zrušena, vést v sousední Křižíkově ulici. Teď se přesuňme do 21. století. Dnes je Karlín moderní městskou čtvrtí v širším centru Prahy. Celá 1700 metrů dlouhá trať je od roku 2006 zrekonstruovaná a nachází se na ní přibližně 400 metrový zatravněný pás a 5 moderních zastávek, na kterých zastavuje již zmíněna trojka a 24, které ještě doplňuje osmička. A všechny tyto tramvaje dojedou přes Karlín na Palmovku. Jedno z nejrušnějších tramvajových křižovatek v Praze. I když křižovatku ne, spíš soubor křižovatek. Jako první se trať z Karlína potká s tratí od Krejcárku a manipulační tratí v Sokolské ulici. Následuje zastávka Palmovka v Zenklově ulici a zde se tratě opět dělí. Do Holešovic, na Balabenku a tam, kam budeme pokračovat my, do Kobylis. Tramvajová trať ve spodní části Zenklovy ulice patří vůbec k těm nejnověji zrekonstruovaným u nás. Ostatně vzpomínáte na naše výlukové video z jara? Pokud ne, určitě se na něj podívejte, protože já dneska nemám bohužel dost času na to, abych vám je nějak podrobně popsal. Zkrátka všechno je nové, zmizely kočičí hlavy a myslelo se na cyklisty. Většinu trasy ale bohužel tramvaje stále sdílí pruh s auty. Vcelku pěkná trať. Takže vám spíš povím o severním úseku tratě. Od Bulovky nahoru. Tady vede trať uprostřed silnice bez společnosti aut, takže kvůli nim tramvaje nenabírají zpoždění. Ovšem, tato část trati je oproti spodní části Zenklovy ulice docela nudná. Část ní vede uprostřed čtyřproudové silnice, která se následně zúží na jeden pruh v každém směru a tak tomu je až ke křižovatce u zastávky ke Stírce. A právě tady na této křižovatce končí můj rajon, který jsem vám dnes měl ukázat. Já se s vámi loučím a už teď se můžete těšit na naše další video. Ahoj!